Když jsem se bavil s Markem Zacharem, tak říkal, jste hrozně ukecaný, teda. Jako, že si přes něj furt povídáte doleva doprava. Je to pravda? Jako, přiznejte se. No, jako sem tam pár slov prehodíme. No. Já nemůžem za to, že Marek nie je komunikativní. Samozřejmě třeba já, když vás poslouchám, tak mám pocit, že mluvíte prostě slovensky. Ale když potom si povídám s lidmi z České republiky, tak poznám, tenhle je z Prahy, protože mluví takhle. Jo. Lukáš Krenželok, ten mluvil hodně specificky, to byla ostravština jako vyšitá. Jo. Poznáte to taky mezi sebou, že prostě ty jsi spod Tater a ty jsi Bratislavák a ty jsi Chorvát? Je to poznat, no. Je to poznat, já jsem vlastně z východu, takže já mám taky ten, aj keď už teraz ne, aj keď prídem domů, tak sami smeju, že už mám taky ten český prízvuk, že jsem trošku upustil z toho nášho krásného východňarského zaťahovania. A je to, já to počujem, aj my to počujeme, Fašo, ten například, ten má, on je od Brezna, tam to je vlastně, tam je ta najrýdejšia slovenčina, takže ten rozpráva úplně krásně po slovensky, tak to mám takto povedať. A Rosa, tak to je Chorvát, slovenský Chorvát, no. On byl někde v Dubnici, že jo? Jestli dobře... On byl v Dubnici, no, on přišel do Dubnice a tam potom nějak ono, no, do deviatky, alebo do deviatky, myslím. A Mišo Ivan, ten... Mišo je zo Zvolena. To je tiež na strede Slovenska, no to je Bystrica, Zvolen, tam je blízko. Mm-hmm. Že tam tá slovenčina je taká, no tí blaváci potom hovoria tak hrozně tvrdo. A... Je to poznat, no, že kto je z jaké časti Slovenska. My tady máme, v marketingu pracuje Katarína Holaňová, že jo? A ona má teda tu slovenčinu úplně. A ještě mě překvapuje, ona říká, já tu suněsom, nebo něco takové, já tu sunění. Já tu sunění, no. Já tu sunění. Já tu somnění. No, to je odkud, z kterého kraje to? To já nevím. Ne, to se málo kde používá, ne, na Slovensku, nebo? Rozmýšlám, kde, ale tak nějak... Všetci to používají, no. Ale skôr asi smerom na západ. Mm-hmm. Smerom k nám, jako. No, smerom ako na Blavu a tam sa skôr takto rozpráva. Zajímavé, opravdu zajímavé. Mimochodem, ty žiješ vlastně ve smíšeném vztahu československém, že jo? Už máte rozmyšlené, jak budete mluvit na své děti? Tak já jsem chlap, takže slovenský samozřejmě. A já, když přijedu na Slovensko, tak velmi brzo dostanu, že začnu jako mluvit československy, něco jako Andrej Babiš tady u nás v Čechách, tak to jako přebírám některá slovíčka a tu melodii toho jazyka. Jak je to u vás doma? Mluví se tam taky československy, nebo si každý držíte pevně to své? Tak musím povedat, že já jsem povedal, že já nikdy nebudem rozprávat po česky. To jsem už oznámil. Takže... Celé rodině nevěsty. Ale tak samozřejmě, já už tak počešťávám, jako se hovorí, už tak české výrazy používám a tak, ale aj priateľke sem tam ujde nějaké slovenské slovo, takže jsme taky domotány, už pomiešaní.